Ahojte lidi, vítejte do Lošera, já jsem Glamour Bonnie 9 a dneska tam máme další video. A dneska tady máme vlog 20 a jsme tady v nějakém skanzenu chatek, či co to, nějaké baráky tu jsou, jo. Je to tu hustý, docela je teďka zavřeno, jo, hustý. A se pak co tam je dál, ne? Tam je taky baráček. No, hustý. Hele, kočka. Ahoj. Jo, pojď. Hele, jaké kočka můj rota. Jaké koťatko, nastav. Ahoj. A to je 12, jestli ne? Ahoj. To je restaurace od 12, ne? To je restaurace. No jo. Kolik je 11, 16, ne? No, jaká krásná kočula tady, že? No. No. Super. Mám to hezký vrní tady, že? No. Tady asi to můžeme vnit, nebo co to je? A. Se těšíš, Miro? Se těšíš, Miro. Paní Tumáda. Se tam kopajme lístky na co? Se tady nějaký pezaj jsem říkal, že to je fakt hustý, no. Je klavír nějaký, vypadá dobře. Takže ještě tady teda jsme v okolí, za chvíli pro někam dovnitř se chodí, tady je zákaz vstupu z kolí. Nějaké nějaké mapy, je tu krásná příroda, jakože fakt krásný to tady je, si můžu znat. Vidíte tady barvu listů, fakt to je podzim krutý, jo, takže musím mít dvě vrstvy, nebo je fakt kose, 10 stupňů, fuj, ti doba hrajme. A ta kočula furt je tak. Ta to trošku opadávám mohla, takže to je vždycky taková smrš dešťová, to trošku je. No a se to ještě je taká kapka visí. A i to také pavučiny jsou. Ta kočula tam. No povolaj. Ještě si pomazlí trošku. No, jako krásná kočka. Jsi celkem lehké kotě. Nebo co jsi si vlastně, že? Říkám, že to je nějaký hafan. Hafan. Tady tohle děje se na to vyfotit, ne? Jo, tak si to vám, ne? Hustý. Tak kočka. Schovaná. Podívej se na ty saně. Jo. Je. Ježi, to je. Je to ten materiál. No ty kokos. A to velké to? Ty podkovy nebo co to je toto? Jsou nějaké věci na koni? Vidíte se tady. Jo, čumu jak bulhá do mlatičky. Čekaj, co je tady? A k tohle? Co je tady nějaký ten krám, ne? Ještě úplně. No, německé, no. Čekaj se na to, děl se tady. Tu hele, tu je podkova, nebo co to je? A tady se můžeme jako nahoru? Jo, tak jdeme nahoru, lidi, pojďte. Tak tohle je něco... Tak, tady máme nějaké na kvašáky, asi nějaké ty kvašky, co se můžu... Ty vole, to je těžké, co, kam? Nějaká tma. Ale dneska lidi ještě vyrazíme i do toho, do Chebu. Taky mám procent 90, super. Tady je nějaká, nevím, co to je, nějaká hlína, nebo co to je. Jsou lidi nějaké věci. Jo, tak se na to můžete podívat. Tamhle vzadu je nějaký... Jo, je, ještě vidím, no. Tu, no to je mimochodem, no, vizak 10. Za ty koše, tam jsou nějaké věci. A tu jsou i šišky v tom, nějaký speciální. To jsou nějaké světla normálně. Ale vypadá ta střecha, to jsou trámy ještě. Co tam drsné. Jestli to jsou nějaké železné věci. Co to je, košta? O, tak tohle. Tady jsou nějaké hrnce. Kolovrátky.
Jo, jo. Máte žaber, víš, co to je? To hrnce, jak normálně ty. To je nějaká mlatička na obilí. Ne, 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 to je fukar. To tak roztočíš, to vyfukne všecko. Toto šlo, dalo se tam zboží a bylo zbavené. To je nějaká... Nečisto. Ó, jak skvěle. Zboží ti spadlo dolů a... Au! Fukal ti to vyfukal. No tak jdeme, jdeme. Nevy. A mluvám se za to, že mám tolik streamů, no, ale tak. Jdeme, jdeme. To ještě pořádně, proskomujte jim z dole, tady jsme ještě nebyli. Oh, jo, ty to mi. Tu je, počkej, jsem se nějak dostat. Jo. Tak, jsou jabka, no to nic, ale tady. Tady má to nějaké další věci. Tu jsou nějaké, normálně, nějaké bumerangy nebo něco takového. Máte, víš, jak se to jmenuje? Co? Toto. Už tak to nevím, co to je, to je nějaká... Dragač. No. Doma, to toto je taký vozík na vozání asi. Co? A jo, to je hasická ta. A tu se dá ještě i nahoru, tak pojďte. Hele, tu je. Je to nějaká hadice lidí? To je co? Moje pelech. Přemeny nějaké, nebo co? Či co to je? A ke kolečka tu toho ještě je, jak našitého. Oh, fuj, tak taky smrdí trošku, jdeme nahoru. Ty jo, tady to pěkně smrdí jako, ale nic moc tu není, ale tam jsou nějaké obrazy. Taky kočáry tady jsou. Kolečka normálně, jak vždycky ze starých časů mývali. A jo, tady no. Chůrník, no. Vypadá zajímavě, tam se nemůže bohužel tak nic. Tak je prase malé. A to se dá taky jít. A tam se někam ještě dají, jo? A tak tam jdu. Kožto. Ty vado, no tak tohle ale. No tak za prvé začneme tady. Tohle to je fakt hustý, to jsou nějaké nové. No to jsou asi normální, to jsou nějaké řetězy. Jo, a tady. Košík, jo, lano, kokos, tak. Tohle jako. No. A ty jsou nějaké, jakože chrámy, nech to tam, no možná. Tak ty okna, ty vidle, no tak. Tohle, ale je masakr. Hustý. Sklepačky. Jsou nějaké dveře. Asi nic neuvidíme. Chvátá je okno. Ještě. Hop. Hoře tě zům. No je. Tady ještě si na to jednou. Tady ještě sjedu. No to. To je fakt hustý. Kočka nějaká nová. A tu dál ještě jsme lidi moc nebyli. Au, jsem vám napíchl. Ty kokos, to je tak tohle. A je stroj, tyjo. Co to je tohle? Nevím, co to je. Něco dole ještě bude. To nevidím, tak se pojďte, co tam je všecko. Možná jste něco viděli, protože tam fakt... To je asi nějaký terč. To jsou fakt šipy, hele, to je, máš moje šipy. Taky hrodnostry, hele. Vidíte to? No, je pěkně ostrý celka. Tu se ještě dají nahoru, tak. Taky zamčen něco. Tak jdeme. Tak. A jdeme nahoru. Hustý. Tady ještě nějaký okýnko. Hustý. Tak pojď, Jančko, nahoru. A tak pojď za mnou tady. Tu musíš jít, kam tam jdeš. Ty vado, no, celkem dlouhý. Oh, já nic nevidím. Počkat. Dobrý. No, hustý. Tak tady to je celkem nějaká židle. Voní to tady. Takým dřevem trošku. Starým. A tady nějaký... Jo, tu jsou mé pověšené něco na koně, co to je? Tu normálně věci lidi. Čekaj, tuhé ještě. Tam. Tady je nějaký hrábě. Hustý. To jsou nějaké staré věci. Jo, takže...
Já však tam půjdu, se ještě natočím a já, ježiš, tady ten herbal. To jenom je, jak vypadá, jak měl zuby, krštičky, jak kombinačky na zuby, tohle, vidíte to? No. Zase, co ještě nás dneska bude čekat v tom Chebu, protože bude ještě vlog 21, tak ukáž. No, to je zajímavé. Dobře, můžeme jít dál. Tak, tady máme teda další pokračně, to jsou mluv ty valchy, nebo jak se tomu říká, ne? S tím, no, jste takhle mýlí s tím na pradle. Tady, to nevím, co je úplně. Já vypadá, že to je nějaký TT, jak se tím žehlilo, ne? Zarovnávání pradla, nebo co? No, tu je vana normálně, nějaká židle starší, koší. Všichni stroj. No, všecko tady aj. No, tak to toho je, jako dost, a ještě se mi pojede nahoru tady. Bylo škoda lidi nenatočit, jo, tak. Ty vado, tak tady je celkem velké. Ty vado. Skleničky tady normálně nějaké staré. A to je takový mini výhled. Tož tady je to sakramensky hodně míro. Vysná, to je nějaký obraz, no. To je co? Nevím, co je nějaká skumavka? To se mi nezdá. Jo, jo. To je sedlo normálně, ne? Počkej. No fakt, že asi. Jaký nejlepší obrázek. Jo, jo, tu jste všechno měli. Tu nevím, to je nějaká, to je na chleba, ne? Jo, to je na chleba. Jo, tu je něco ušušeného. Jsou schody dolů. Jsou, co jsme viděli, tu valchy dole, to je ono. Tady se můžeme něco zapsat, co to je? Čekaj. To je co? Napsané. A tady nic nepřečtu, bo to tak píte, že napíte mi písmena, se mi to může natočit. No, jo, jo. Zachované, no. Tu je nějaký pitlík. No. Už to by vadí, jo. No, nevím, asi na zrcadlo. No, to je hustý materiál, to je porcelán. To je z okna výhled. Jo, tu jsme dole přišli, tu jsme přišli, no zrovna. Kyblík, to je jaké umyvadlo, asi co měli, když si tady měli také mydlo, s tím se mýli. A takhle zrcadlo. Tak to jo. A tady ještě. Ty vole, mucha vletěla. Tam asi uvidíte nic moc, ale něco málo, přece jenom. Takže super to tu je, tady jsou nějaké teda, nějaké napisy. Takže jestli chcete si něco počíst, to tu nechvou nechám, že se to stopněte a přečtete, ale já si nevím, jestli to něco přečtete. Tak, nějaká ještě truhlice, ale ta nevím, jestli teda už fakt pomalovaná pravě nebo fejkově už. No nevím. Ještě něco říkali fejku, no tady nevím. Tak, můžu asi teda jít dolů, až tam ještě něco je dál, myslím, že tam ještě něco jde, ale nejsem si jistý. Tak, ještě tady světí pro toto. Masakr, jo. Tak, tu se co? Aha. Dobrý den. Jo, tam to jsem viděl, no. To je na koberec, placečka. Ještě to vede, přeci jenom dal. O, to jsou ty. Tohle vypadala si manželská posel jako dobrý. Bych se na téhle postel vyspal úplně do růžova, si myslím. Nějaké boty. Dřeváky, nebo co to je napsané, nevím, tam jsou plbě píšou, to asi písmeno úplně nepřečný, no. Hej, to jsou žehličky normálně, sokra. To jsou žehličky. Tam jsou žehličky, tam nějaká paní. Nevím, kdo to je. Jo, tady nějaké žehličky, jo, takže hustý, no. A tady jsou na ty mé bobovky, dal bych si. Na bobovky, víš jak. Tak, tady. Ty nevím, co to je, úplně nějaká skřínka na něco. To jsou mé děcka, ale v tom nějak si hráli třeba, tu si nějak hráli. Vlastně to v tom spali, jo. Celkem dobré postele na to. Tam něco je, no. No, tak to je hustý. Tak asi jdeme dál, ještě tu tady něco máme. A už asi nic, no, už tady končí, to jsou nějaké. O ne, to je nějaká ta truhla ještě. No, a tady už je to tak všecko asi. Jo. No, takže. Dobré. Takže to bylo z toho videa asi všechno. Mějte se krásně.
Měj se krásně, Boniko, a i ty. Přeju všem hezký zbytek dne, když je on teprve před chvíli začal, protože teprve je 11.39, když za chvíli bude 12. No nic, nebudu to okesat, mějte se krásně a uvidíme se u vlogu 21 v Chebu. Čus.